šli zdaleka. Tři králové, mudrci, přišli z dary pro Ježíška. Pojď, Marie, počumovat, co se přinesí ty hodní pánové. A co myslíš, že je to? To je zlato. Je královský dar, ano, to je zlato. Přátel, to je zlato. A tamhle, to je mirha. Ano, to je mirha. Tady. A co je? Tady. To je kadidlo. Na tři krále. Koledička. Dejte dáry pro Ježíška, na tři krále, koledička, dejte dáry pro Ježíška. To můžete dát samozřejmě, dáry, dáry, paní, můžete mít svůj zlatý, odpaň mámy, odpaň samozřejmě máme cestu do Betléma, a všichni tomu ráni urzá. Jablíčka za trojničky, ve semě, na mé nůže vlady sáně, ve tvé mě smí, boží, na země zvaná leží, Marie Roma, pěkně zpívá, svatý Josef ho kolívá, co tři králové vrci jej zažívá, aby nemůže byla zima, se hrvnesl do bohem. Dobře věděli, že Herodes nechal má dítě hledat jenom proto, aby jej nechal zavrhnout. Dokonce zavraždili vládce v Betlémě a širkém okolí do věku tří let. A tímto hrozným skutkem se tehdy naplnila slova proroka Jeremiáše. Ježíšek je naším pánem. Až na věky věku. Amen. Děkujeme za pozornost. A ještě speciální potlesk pro Marii. Děkujeme. Marie, kdybyla vás něco? No,
Thank you.
Marian. My můžeme, pane zvukaři. Berte to do nás. Já nemám místo vlastně teď, já jsem přišel o flek.